Rock On je hra na PC Engine. Netuším, co to bude, ale předpokládám, že něco s muzikou. A muzika je taky nějaká zrychlená, se mi zdá. Tohle to nemůžu v životě stihnout přečíst. Takže se o to ani nebudu snažit. A kdybych věděl, že to není zrychlený, tak bych si opravdu myslel, že to je zrychlený. Zní to zrychleně. A hele, co to je? To vypadá jako letadlovka, ale to nebude. To vypadá jako letadlovka, že by byla. Big Club. Slyším poprvé. Tohle je jako titulní obrazovka. To je všechno. Ono to je japonsky. Zmáčkneme. Hele, ona je to letadlovka. Uvidíme. Sice taková divná. A... Tak to jsem nečekal. Já mám teda tlustou raketu takovouhle. A můžu jezdit tak hodně vysoko a nízko. Co jsem sebral? Trojstřely. A to používám druhým tlačítkem. Ještě tam mám několikrát. Nějaký potrubí jsem. Ježišmarja, já jsem hrozně rychlej. To jsem trošku přehnal, tak teď už si můžu vzít všechny rychlosti. Já můžu mačkat oboje? Můžu třeba oboje. Ale tam mám laser. A já to můžu určitě něčím přepínat, já nevím čím. To je pauza. Ne. To má zpoždění ovládání. Já to zmáčknu, to pauzne za chvíli a stejně tak se to odpauzne za chvíli. Mačkám teda obě tlačítka. Počkejte, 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 já to pauznu. Podívám se na ovládání teda. Kolik tohle má tlačítek? Milion. Šest tlačítek, Ježíši Maria. Tak něčím se přepínají ty, asi ty střely, vole. Nevím, jestli to teda zjistím čím. Přehnal s tou rychlostí. Tady už je boss. To tak vypadá. Jaký naváděcí prckové. Já nechci mačkat dvě tlačítka najednou. Start nic nedělá, takže ten možná bude přepít. Game over. 231 tisíc. No tak jdeme dál. Ne, musím tady čekat prostě. Tohle doufám, jde přeskočit. Tak. Tohle přeskočím. Příště to nechám do konce, aby jsme viděli intro. Tady takhle posunu nahoru. Teď někdy to šlo krásně sestřelit, tak. Rychlost si vemu, tohle jsou trojáci. A rychlost dalšího, tohle ne, to je laser. Teď si to chci přepnout na laser. Jo, takže přepíná se to, počít. Už nechci další. Přepíná se to startem teda. Já můžu střílet v oboje. To je divný, takže musím mačkat dvě tlačítka najednou, abych měl největší výhodu. Co to je? Backfire, to chci. Backfire. Tak to mi bylo na prd. Tam bylo nějaký to... Plamen dozadu, backfire. A zkusím je dolů teďka pro změnu. Když já nejsem na začátku, já pokračuji někam dál. Já jsem chtěl nějaký střely a rychlosti hlavně. Laser. Trojstřely, nevím, jestli chci tohle. Dvojstřely, jo. Aha, tyhle. No tak tyhle určitě nevím, jestli... Jo, tady je chci. To jsem viděl, že letím do smrti, ale smrt byla i všude kolem mě, takže jsem se nerozhodl jet jinam. Potřebuju nějaký bonusy. Rychlost rozhodně. A trojstřely se taky hodí. Rychlost. Dvojstřely. Tak dobře, jak asi je nevím.
se mu je sestřelovat u zobáku, aby tady potom neotravoval. On sice vůbec nějak ne... On nějak nebliká, takže nevidím, jestli mu něco dělám. Teď se podíváme na celý intro. Až se to udáčí zmizet. Start, start, start. Tak. Teď to nechám. 50 mili... 550... 50 milionů jenů tam bylo. Tak nic moc. Takže já jdu nahoru. Tady si to v klidu sestřelím a sežeru. Musím se rozhodnout, kolik chci rychlostí. Jednu rozhodně, trojky rozhodně, druhou taky. A to by mohlo stačit. Laser si teda brát nebudu. Mám si trojáky. Jsem si nemusel. O tohle možná už moc ta rychlost. Trojáky brát tolikrát, oni mi to nahradějí to, co jsem tam měl. Ale to. Jsem si nestihl všimnout, jestli to byla nějaká zbraně, jestli mi to tam něco přidalo a chcíp jsem. No tuhle tu část musím vždycky přechcípnout, to je nějaká tvrdá. To je nevýhoda těch širokých, vysokých obrazů. Jedu a nevidím kam a najednou mě zabiju. Ještě mám rychlost 0. Dokud mi tady nedají tohle trubku. To je sice pěkný, rychlost je taky dobrá. Dvojky. Proč? No tenhle zelený, ale ničem to není. Takže nesmím se nechat sestřelit tím laserem, který střílí nahoře z toho děla. No jinak je to jednoduché, lebo 8 střely mi to dalo. A nekonečno. Já chci 8 střely. Oh. Nemůžu držet, nemůžu. Ne, ale to je dobrý, já se střelím nad sebou, takže klídek. Rychlost nechci. Vlastně nic nechci. Jsem spokojen. No, tu rychlost bych si mohl vzít, jsem byl nějaký extra pomalý. Ježiš, zase tyhle ty rychlý, ty nemám rád. Takových věcí, že nevím, co si vzít. Tyhle jsou, to jsou ty tvrdý. Tady je to tečko. Nevím, co mi to dalo. Mně to nic nedalo, ale něco se stalo. No, skoro dvojnásobný skóre. No, že by mi to šlo nějak extra líp, to se říct nedá teda. Odmáčknout. Proč se to teda jmenuje Rock On? To teda opravdu netuším. Tak. Druhou rychlost. A dvě rychlosti stačí. To je úplně v klidu, proč to šlo až za mnou. Musím dát bacha na ty rychlý laser. Že bych si ho teďka vzal. Tady jsou ty tvrdý. Ne, nezabíjejte mě, já to chci jednou přežít, prosím vás. A to řešu. Musí to... Twins. Dvojčata. No, to nevím, teda, jestli je tohle extra nějak dobrý. Ty trojitý byly lepší. Asi vemu zpátky. No, možná si to nechám. No, tohle má výhodu jenom, že budu střílet dozadu. To je o ničem. Tak, a jsme tady. A to jsem chtěl ten laser. A jsem to přehnul. Přehnul přes další zbraň? Uf. No, nějak dole se to buguje. Zase nevím, jestli jsem si to nekonečno vzal. A co to bylo. Ale nevadí, můžu pokračovat dál. Zase budu dát všechno a já nic nechci, já jsem ještě neumřel. Že ne, mám takový pocit. Dejte mi nekonečno, já nevím, jestli jsem si ho vzal, když mi to automaticky vyjelo dopředu. Jestli mi to potom sebere tu věc. Ne, neumírat.
teď přijdou tvrdějáci. Tak to bude horší. Backfire, to nechci. Že tady backfire, to znamená, že někdo bude lítat zezadu. Sakra. Jsem si to vzal. Jsem si vzal rychlost asi. Zajímavý, jak zhebají. Hebají docela dobře. No, to byl mít rozhodně nejvyšší skóre. Jsem ještě neumřel. Taky s těmahle střelama, to je něco. A sakra boss. Zase tenhle, jo. Mám kde vymyslet něco novýho. Umři! Se rozhodne umřít. A měl by si vzít ten laser, je si účinnější. A teď ještě nekonečno. Zase nevím. Zase nevím, to se tam objeví na takovou chvilku. Tam se nahoru tady je víc vidět. Vypadá, že ten začátek je vždycky stejný, tady letí tyhle ty bonusy. Vypadá to, že hraju furt dokola. Neznamená to, že když si vemu to nekonečno, sakra. Že budu hrát nekonečně krát dokola. Začínám tomu věřit. Já budu v háji. Dejte mi rychlost. Prosím. Nebo trojky. Dvojky jsou taky dobrý. Ale trojky by byly lepší. A boss, jo. Dobrý, no, tak já mám holej zadek a mám tady zabít muse. To asi nedopadne dobře, tohleto. Mám tu sádko a ani nedoletím nahoru. Co, objevím kde, přímo u něj. To asi ne. No, tak aspoň můžu mačkat jedno tlačítko. Ne, nemůžu. Nejsem přímo u něj. Doufám, že mi něco dá, jenom laser aspoň. Šiši, já mám tak velkou kabinu. Skoro milion. No ale jakmile jsem ztratil ty osmi směry, tak je po mně. Zkusím si teďka na konci nevzít to nekonečno. Taky trošku pocit, že mě to vrátí do toho prvního levelu. Protože to je divný, že bych pořád hrál dokola a zabíl toho jednoho bose, kdy to bylo normální. Rychlost trojitý. Rychlost. Laser si taky vemu. Tím pádem jsem mohl skončit. Takový bonusů, a když je potřebuju, tak tady žádný není. Chci, jasně, přejede mě. Nesmrtelnej asi v tom módu je, mám takový pocit. Že tady člověk nic neví jistě, tady můžu mít jenom pocity. Do něj střílím, kdyby aspoň třeba blikal, jo. Když do něj střílím, že bliká, že vidím, že má smysl do něj střílet. I když někdy v nějakých hrách jsou taky nepřátelé, který blikají. A ono je to k ničemu, protože stejně zabít nejdou. Ježišmarja, toho nemůžu zabít tady tím flusátkem. Nechte mě, prosím vás, já tě jenom zabiju, bose. Tak nevím, jestli s flusátkem tohle dám. Spíš si myslím, že ne. Já to asi nezjistím. Prostě nesmím chcípnout těch tvrdáků. Jasný. Tady přiletějí dva lamáci, který mi dají co? No, tuhle tu blbou zbraň. Kdyby mi aspoň dali trojáka. No, nevím, zaběhne. Ještě než vystřelil, tak jsem věděl, že jedu nahoru, on vystřelí a zabije mě. Já nevím, proč tam jedu.
zase jediná šance tady na začátku. Nabrat všechno a přežít tvrdáky. To znamená vyhnout se jim. Tvrdáky. No, laser si můžu vzít do zásoby ještě. No, to je asi tak všechno. A nebrat si na konci. Když jsem to už dvakrát udělal, tak udělám by po třetí. Nebrat si na konci nekonečno. Tvrdáci. No, jich tady moc není, ale jsou dost nebezpečné. Tady jsou se nějaký naváděcí. Tečko si vemu. Co to mělo znamenat? Jak si jich mám asi zbavit? Naváděcí nepřátelé. To je snad ještě o... Ne, není to horší, ty, co jezdí zezadu vždycky. Já mám takový pocit, že už se nikam nedostanu. Jdu dolů, nebo jdu kojí nahoru. Tady to bude lepší. A vím, že mi nic nedáte. Nechci, mi stačí posádko. Ale... Trojkovač. To vzali. Teď si mu laser, teď už smažím, protože na laser on slyší. No, tak. Smáci. Ne. Ne, nic si nevybral. A jsem dál? Hele, ono to opravdu tak bude. No mě to vrátilo zpátky, já to hrál dokola jak pako a dvakrát dokonce. Tečko, nevím furt co je. Tohle je něco novýho. Fubau. Fireball. To nechci, to tady dělá nějaký divný věci, divím se, že žiju. Možná by to sejmulo. Možná by to sejmulo ten asteroid, já jsem umřel. Ale zase, když jsem opakoval furt ten první level, tak jsem nahrál víc bodů. Tady to bylo ale těžký, protože to nešlo rozstřely. No. Pauza. Musím udělat důležitou věc, posunout si kameru, abych na to líp viděl. Tak. Teď mi to půjde teprv. Tak, tam se tělo. Teďka to bude pohodička. F. FCLO. Aha, ono to hodí jenom jednu. A dál nic. Takže to téčko. Téčko máme tady. Twins. To je tohleto. To znám. To nechci, pro boha. Takže všechno vím. Jenom nevím ten fireball, jestli zabíjí ještě ty asteroidy. Počkat, to bych si měl vzít laser. Smažit ho tady. Tak to bylo rychlý. Nechci tohle, nechte mě. Chci dál. Tak. Ty budou asteroidy a to bude moje smrt. Co tohle to? Neznám vůbec. To by má nebylo. Hele, zase. Zase nějaký vracák. Ale to tady bylo minule. O tom vůbec nevím. Oni chtějí udělat blázny. Vím, že jsem tady lítal mezi asteroidama. Tohle tady vůbec nebylo. Píšu, Marianne, ten mě bejt, pro boha. Nechci nic.
Já se chci jenom dostat k bossovi. Se tady musím vyhýbat těm bonusům všem. Tak. Přetěšil, že to bude boss. Já to stmavu. To nevěstí nic dobrýho. Zmizel. Je to tady. Má rozbitý děla? Co mi sestřelil ještě, než mu přiletěl? Cípni. Co to bylo? Radši jsem si to nevzal. Sypou pěkně. Že mám tuhle tu zbraň. Klasický velký boss, který musím obstřílet ze všech stran. Tref to, proboha. Tohle nevím, jak se vyhnou. No. Střílí to moc rychle. A ty moje střely byly nějaký tupý. Dobrý. Tak, jak mám teďka sejmout, to mi teda řekněte. Tohle jsem si měl asi vzít původně. Ježiš, to neletí. Co teďka tady mám dělat? Jsem se zabil o to. A to nechápu. Tak mě to nezabíjelo a pak mě to zabilo, tak já nevím. Když mám střely rovně, tak jak mám zabíjet všechny, kteří jsou šikmou dole? No teď, já tomu ani neuhnu, já letím na plný koule, co to jde. A nedá se tomu vyhnout. Ty modernější střílečky fungovaly tak, že když mám lepší střely, tak oni jsou taky lepší. A rychlejší. Nebo ne lepší, ale rychlejší. A když já umřu, tak se to všechno zpomalí, aby to bylo hratelné. Když se tady nespomalí, takže já nemám šanci. A jak bylo vidět, já jsem neměl extra šanci, ani když jsem měl maximální střely a dobrou rychlost. Protože ta raketa je tak extrémně velká a tlustá. No tak teď mám nějakou moc velkou rychlost, tak to zase nikam nedotáhnu. Trojkový si vám. No, máme to tady ty zloduchy. Hezky, tak to jsem nečekal, že tam ještě bude místo. Abych uhnul. Nechci nic. Všechno chci jenom zabít. Přežít. Střílejí sice nějak divně dozadu, když jsou přede mnou. Že nestřílej dozadu, když jsou za mnou. No, to tady máme, vememe si na to laser zase. Tím ho nakrmím. A je to. Počkejte, já jsem chtěl tyhle dvě osmičky. Proč bych si bral trojitý, když mám osmitý? To já nevím, kde se ty asteroidy předtím... No támhle? Vypočkat, jakože když letím nahoře. Aha! Když letím nahoře, jak jsou tady asteroidy, a když letím dole, jak jsou tady tyhle. Tak to radši poletím spodem. Já nevím, jestli mě zabíjí tady ty, co jsou... neaktivní. A radši se jich bojím. A možná zbytečně. Tak to je zajímavý. To jsem ještě taky neviděl u žádný letadlovky, že když jsem nahoře, tak tam jsou jiní nepřátelé, než když jsem dole. Většinou to bylo tak na stejno, nebo mě tam sledovali, ty samý. No, tak já to ještě nebude, ale už nebylo po mně. Teď to bude. Tak já to zase sejmu tady ze zhora, ještě než to vyletí. To střílilo dolů, bylo to úplně zmatený. Jak to, že střílí tohle dělo? Aha, to střílí normálně. To je, teď si mám tady tu nějakou divnou nesmrtelnost smrtelnou. Když jsou ty děla vždycky splašený, střílí úplně někam jinam, když jsou ještě u kraje obrazu teprve. Au, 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 au. Au.
Já jsem se asi zabil o tu raketu. Já jsem si říkal, že teďka mi to půjde, no tak teďka už to nedám. No, tak co mám asi dělat, když já se ani nevyhnu ničemu. Já na to ani nereaguju, já jenom letím furt dál a nemám šanci. Takže to není ani pomalou reakcí. Už si to nedokážu vzít. Co mám dělat? Co mám dělat? No, ještě se to zpomalí. To už nejde. Musím si vysunout židli. Já se tady sjíždím někam až do sklepa, který nemáme. Ještě bych to zkusil jednou, když se nezabiju o to. Ten pocit, že předtím do mě, když jsem měl tu bublinu, že do mě stříleli a nic mi to nedělalo. A pak jsem narazil do té lodi a to mě zabilo. Teda to mají vymyšlení. Nevím, jak to mají vymyšlený. Ale ono je to jedno, že jsem tady na začátku umřel, protože jak umřu tam na konci, tak pak už stejně nemám šanci, takže je to jedno životovka. Tak, mám všechno, co potřebuji na buse. Laser, ne, nemám, ještě rychlost, jo, tak. Ještě musím vzít jednu. Nevím, jestli by to byl dobrý nápad. Jsem si vzal rovnou asi dvě. Třeba mám ještě další. Tak. Mám asi maximální. Tak na. Dá se mi, že jsem neměl. Au. Tak to nebyl dobrý nápad. Ne dělat blbosti, ne. Dostat se do druhého levelu. Nakonec. A zkusit zabít aspoň toho bose. To je můj cíl. Ale teď, když to zase neudělám, tady nedostanu nic. Potřebuji laser a trojí. Laser. Potřebuji jenom laser a rychlost. Tady ty mi nic nedají. Vojáky, no. Tak to je jediné, co nepotřebuju. No, super, ne? To ani neuletím. Nevyladěná hra. A už by bylo lepší to udělat a vyladit, aby to někdo musel vyladit. No. Na jeden život. Protože to vlastně je na jeden život. No. Pokud teda neumřu někde v prostředku levelu a nemám náhodou štěstí, že tam se sbírám nějaký bonusy. A tak jediný, že tady na začátku hnedka dostanu trojky, to jsou docela dobrý zbraně. Vlastně dostanu všechno, co potřebuji na bose, už to mám, no. Už chci bose. A rychlost už nechci, tohle mi stačí. Tady mi to hned vyplácá všechny bonusy. Místo, aby si to ty trojité střely třeba šetřilo až nejen do druhého levelu klidně. A ne, tady se dokonce musím vyhýbat těm bonusům. Power upům. Zareagoval jsem, slyšel jsem, jak mačkám ty klávesy a ani jsem se nehnul. Asi to má nějaký... Nemá, no. Nemá to lak. To nevypadá dobře. Já se tam prostě nedostanu. Protože dělám nějaký blbosti, nebo co já vůbec dělám? Nemám rychlost, teďka to chápu. Ale předtím. Znova a pořádně. Bez blbostí. Jde o záchranu planety určitě. Tak. No tak s takovouhle raketou nevím, jestli jde o záchranu planety. Všechno. Může přijít boss. Mohl by tady být nějaký power up typu obrácený ležatý osmičky, jakože nebudu to hrát dokola, ale budu rovnou na konci. Baby blbc.
asi ty tle nesnáším úplně. On střelí úplně jinám a já se ho bojím. Tady ty naváděcí taky nesnáším, mě zabijou. Protože tady jsem byl vždycky mrtvej, tak nevím, jak je mám zabíjet. Kolik jich tam ještě pojede, no konečně. Tím už tady byly jiný dávky. Oni tam furt opravdu oprzovali. Tady dva bonusy k ničemu. Tak jsem u bose. Sakra, jsem nečekal. Takovou rychlost. Jsem měl vyčistit. Vyčistit nad sebou do prčic. Nejdřív je musím vyčistit, tyhle ty malý prdy. Protože jsem byl někde nahoře, oni se tam namnožili. Až potom je musím nakrájet tímhletím laserem. Takže teď už to nejde zase. Schválně, budu se snažit, jakože to jde. Jakože to nevím, že to nejde. Ale dostal jsem laser. Takže nemám rychlost, tamhle ty bonusy byly úplně mimo můj dosah. Takhle skrouhnout by ho to mělo jít. No, tak už bys měl chcípnout, ne? Víc jsem mu naklepal dost laserem. Tak víc jsem dělat nemohl. A teďka už laser nedostanu, takže teď už to je to úplně bez šance. No, no tak, tohle dostanu. Co rovnou vemu. Tu rychlost bych potřeboval ještě. Bude hned boss. To bude na mě sypat. Rychle. Co nejrychlejš mu naklepat. A je po něm. Zázrak se stál. Rychlost. Zakážou mi líst tady kousek až na konec obrazu. No. To mám taky nejradši, když tam je něco, co chci sebrat a já nemůžu. Co to? Kabina. Ale počkat, ty střely lítají skrz. To by mělo znamenat, že ti můžu projet. Jenže ono se to potom zhmotní, když jsem na tom, že jo, to už známe taky. No to jsem málo chcí. Tvrdáci. To jsou tak drzí nepřátelé, oni naschvál vystřelili úplně mimo mě. Abych si do toho naletěl sám, aby oni za to ani nemohli. Ne, počkat. Já žiju. Mám dokonce všechno, co chci. Kdybych si vzal ještě rychlost, tak to bude asi moc nebezpečný. A možná by to u toho bose jako šlo, že tam se extra rychle bych lítal a vyhnul se tomu, protože tam se tomu moc vyhnout nemůžu. Co jsem dostal úplně zázrakem, jsem se vrátil z mrtvých. No, tak teďka jsem si to minul, jasně, je to naváděcí. To nevím, co vyhnu tentokrát. No, to se nedá. A navíc tam nemám žádný místo vůbec. Ne, budu to hrát třeba 3 roky v kuse, dokud u tohohle druhého bose, dokonce tady začínám básnit, nebudu mít bublinu. A nezabiju se o něj. Až mě sestřelí s tou bublinou ve vesmíru, tak budu teprve spokojený. Rychlost. Ještě další šance by byla jako zkusit. To není úplná šance, to je jenom jako šance. Bylo zkusit. Ještě ke všemu jsem to teďka zapomněl. No. A teď nad tím budu přemýšlet a kvůli tomu zhebnu. Ale byla to úplná blbost. Kdo bych to neříkal? Bylo to úplná blbost, ale chci se odstupnit. Co jsem to vymyslel za blbost? U bose. Co tam můžu mít za střely? To už nevymyslím.
Naštěstí, teda ještě bych to potom chtěl zkoušet. Rychlost bych chtěl. To se tady nedočkám. Nebo zkusím nakrájet i pomalu. Dobrý. Proč mám aspoň tak velkou raketu? Proč není menší? Placatější? Takový bobek tlustý. Takový bobeš je mi tak. No co to je? Takže teď já naposled a pořádně. Trefím. A jo, asi jsem vymyslel to, že si vezmu všechny ty rychlosti, nebo co. Jsem musel vymýšlet, jakou byl pozdí, to jsem už dávno přemýšlel. Ale to se mi nezdá, že by bylo ono. Dejte mi sem bose, krájem laserem. Ne, nejdřív to budu tyhle, na ty si vemu ještě trojáky, musím dát bacha. Kdybych byl ve správném směru, protože musím to teda pomáhá, spíš to zachraňuju ty střely. Tak teď si vemu laser, protože tady budou tyhle. On vyjede někde v prostředku, nebo dole u toho černého. Tak, u toho bossa si musím vzít tu bublinu. No a pak nenabourat. Oni se zhmotňou, nebo kde se tam berou? Já to vlastně ani nevidím. Oni se objeví jako noví, nebo... Se zdá, že jo? Nový, že tyhle ty jsou tady tak na okrasu. Ne, teď se zmotňujou tady ty druhý. Tyhle druhý se zmotňujou. Jaký slovo zhmotňujou? Jak to, že mě zabil na takovou dálku? Co to je za nesmysl? Podvod, nehraju. No, co teďka mám asi tady dělat s holým zadkem? Zase podvod. Tak já to zase neudělám. Počkat, ale tam byly ještě ta jedna speciální zbraň tam byla. Ten backfire by se dal využít na tom bossovi, protože to střílí dozadu. Moc složitý tohleto na takovou jednou kouru. Navíc jsem se tam dostal s tím normálním osmisměrem. No, tak už mám zase všechno. Teďka to jenom přežít. Já jsem nějak moc rychlej furt. Tady ta rychlost ohrožuje. Mně přijde, že když jsem dole, tak je to takový bezpečnější i teď. Tyhle ty nepřátelé na mě nejedou vlastně ze spoda. Ale takhle normálně lidský šikmo. Tak já budu asi furt dole. Na tuto obosem, to asi nějak nevíde teda. Budou zelený. A za nima bude hned ten parchan, takže já si beru laser. A hned ho tady nakrájím. Sakra, šel nějak rychle dolů. Teďka dělal trošku problém. To přežít a nechcípnout úplně trapně, jak mám ve zvyku. Stačilo bych chcípnout jenom elegantně.
abych byl spokojen. Teď se zhmotnili. A já tohle jsem vůbec neřešil dřív, jestli se tady zhmotňujou nebo nezhmotňujou. Jsem prostě hrál. Kdybych prostě hrál, tak se tam dostanu úplně jednoduše. Já teď začínám zkoumat nějaký věci. Úplně zbytečně. Jak to takhle dopadá. To je jedno, co se tady zhmotňuje nebo nezhmotňuje. A to je naposled, co jsem tohle slovo řekl. Záleží se všemu vyhnout. No to nějak samobouchne a rozprskne se to. Takže jsem takhle úplně dole u obrazu, to se mi taky moc nehodí. Co? Teď už jsem tady? Nejsem ještě. Teď už to stmavne. Teď jsem tady. Možná bych si měl vzít laser nebo žádný takový popičárně nevymyšlet. Zničit tohle. Tady hází laser. Vem si to tak. A teďka do něj nebourat. To chcípá, tamhle dělíčko, já na něj nedostřelím, teď chcíplo. To tady mě minule něco zabilo, nevím co. Asi ty střely prostě. Dělíčko chcíplo. Tamhle to nahoře nemůžu trefit, už chcíplo taky. Tak, docela to umírá. Tady druhá bublina, jdu si druhou bublinu. Jau. Teď chlást. Tady se zpátky, nebo co to tady vymýšlí? Už to je tam nebouchlo, tak už to bouchlo. Tak. Další dělá. Teď tohle velký dělo musí bouchnout, tak. A co teď? To nebylo dobrý. To si děláte srandu. Já jsem měl být nahoře. A nemůžu jet, kam se to potom posune. A teď zase všechno znova. No tak to je super teda. Mě nedali bublinu, no, tak to mám tam k ničemu. Už nic neudělám. Hele, bublina, kde se tady dala? Trojky, no, až na tu rychlost teda. Teda nevím, co s tím budu dělat s tou rychlostí. No to mě zabije. No, ale zrovna mi dal rychlost, no, že mi to na nic. No, to odpinkává. To taky nebude bezpečný, protože já se tam nedostanu. S touhle rychlostí nebyla šance tam doletět. Takže, že bych byl nesmrtelný. A ono mě to jenom odstrkávalo, ty kůlky. To by bylo dobrý. Tak já si to musím zahrát ještě. Protože chci toho druhého bose sejmout. Teďka víme, že to pojede nahoru. Ne, že to nepojede nahoru, právě. Mě to slisuje dole, já musím jít nahoru. A to už by mělo být jednoduchý teda, když mi to tam teda na konci dá tu bublinu. Nevím teda, jak dlouho vydrží, protože já jsem si vzal potom ještě druhou. Což už se mi asi nestane. Teďka jdu dolů, abych měl klid. FCLS. To vyčistí ten obraz, ne? To se dá použít jenom jedno. A jak to, že tohle mě nezabilo, když mě to takhle lízlo? Když mě lízne něco jiného, tak je po mně. Ta bomba by chtěla být na tlačítku, a ne, že si to tady budu přepínat půl hodiny. Tak jsme tady. Tak to bylo taky těsný. Teďka tady mám nějaký štěstí. Samý štěstí. Dobrý. Jsme ve druhém levelu.
pokud vím, nebylo nic extra složitýho. Pokud jedu tady dole. Sakra. Nechci další životnost. Dal jsem si to. To vinci. Tím pádem jsem přišel o tu bombu. Aspoň nebudu mít tendenci ji někde používat. Všechno chcíplo. Jsem to tak zničil. Myslím, že je dobrý. Doufejme teda. Teďka ještě tu bublinu. Tak tímhle se taky trefit. Taky věc. Bublinu mám. Dobrý, takže můžeme jít na další akci. Nechci, aby mě trefovali, i když si to možná můžu dovolit. Nechci to úplně pokoušet. Druhá bublina, no, je to jako minulé. Tohleto. Tohle může možná sestřelit i tak. Chci radši zabít. Dobrý, teď si to myslím, že to mám znovu ještě ničit, jenže už jsem to dávno ničil. Ty dvě dělá. Tak, to ničím. Teďka tohle hlavní dělo, tak a teď nahoru. Teď jsem zvědavý, co tady. Myslí, jako myslím, že to mám projíždět ještě po druhý, že jsem to nezničil hned tam poprvé. Možná. Už není co. Já nemám bublinu. To není dobrý. No tak bouchni, ne? Už jsi celý zničený. Už tady není co. Hrabovat. Nějaký motory možná tady vzadu. A dáme dole, to je tam bliká. Jo. Ježíš, to je ještě něco střílecího. To ne. Já to ani netrefuju. No, co to? Dobrý. No a jsme v dalším. Weak Point City. Lock on. Paráda. Tak se zadařilo. Oh, městečko. Tohle. No. Napalm. Tohle je napal. To se nedalo. Předpokládám, že o tu zem jsem mohl umřít. Aspoň jsem vyzkoušel napal. Rychlost. Backflash. Vojky. To nejde tohleto. Ještě půl v obrazu zabere to prostředí, že tam nemám vůbec místečko, abych se vyhnul. No, ale dobrý. Můj cíl jsem splnil, zabít druhýho bose. Takže za mě grafika v pohodě. Nijak extra teda krásná, nebo speciální není, ale jde to. Letadlovka trošku splašená a samozřejmě má ty nevýhody, o kterých jsem mluvil i v jiných letadlovkách. A co už jsem zmiňoval i tady, a to je to, že je to prostě jedno životovka. I když někdy se to taky dá ještě vytáhnout. Když umřu, nemám žádnou rychlost, což je to nejhorší.
a oni střílejí všichni ostatní pořád stejně rychle. A oni střílejí docela rychle i normálně. Nebo jako... Normálně střílejí docela rychle, až moc. A tak střílej furt, i když umřu a nemám žádnou rychlost. To pak už se nedá vyhnout. U toho bose třeba. Takže tam je to jasná smrt. A tady to bylo vidět na konci. Já jsem chtěl rychle využít ten napalm, protože jsem chtěl vidět, co to udělá, když jsem věděl, že brzo chcípnu. Kdybych to možná neudělal a nechal si ty osmisměrky, tak bych žil dál. No. Ale tady to bylo o to těžší, že ty předchozí dva levely, tam jsem lítal ve vesmíru a měl jsem tam celou obrazovku a mohl jsem manévrovat. Tady ale už polovinu obrazovky zabíralo to prostředí, o který se určitě zabiju, když do něj vědu. Já jsem to teda neskusil. Ale když se můžu zabít i o bose, tak určitě se můžu zabít tady i o tu zem. Prolítnout bych tím určitě nemohl. A určitě bych se o to nezasek, takže by mě to zabilo, to jsem přesvědčen. Každopádně to není ten jediný problém. Problém bylo, že to zabírá hrozně moc místa a já tam potom už nemám žádný místo na to, abych se vyhnul. Protože mám hrozně obrovskou, ošklivou loď, takovou dětsky kreslenou. Kdyby byla menší, byly ty střely menší, všechno kdyby bylo menší, tak by to bylo podle mě lepší. A nebo kdyby tam byly aspoň nějaký ty vychytávky, že když právě nemám žádnou rychlost, tak oni jsou taky pomalejší a hlavně pomalejší střílej. To už u toho druhého bose bylo vidět, že... Nebo i u toho prvního vlastně, když umřu u toho prvního, tak už nemám šanci ani se vyhnout tomu, co on tam vyvádí. Ale jinak zajímavá věc, kterou jsem zase nikde neviděl, byla třeba ta ležatá osmička, že když si ji vemu, tak se vrátím na začátek a opakuju ten level. Což teda nevím, k čemu je. Kromě toho, že si naberu hodně bodů, no. Protože tam jsem skoro nahrál milion bodů a teďka jsem měl vlastně, jsem se dostal nejdál a měl jsem méně než předtím. No ale... Má to tyhle ty neduhy. Taky když zabiju toho bose, tak se to celý nějak zgličuje a ty dole, co mám nakreslený ty, nebo napsaný ty názvy těch zbraní, tak se to všelijak tak publikává, že to ani není vidět. Tady to tomuhle říkají jako úvodní obrazovka. Nevím. Je to zkrátka napůl takový divný. Ale dá se to hrát. Až na ten třetí level teda, ten nevím, jestli se dá hrát. Podle mě ten je splašený už úplně celý. A co se týká těch power-upů, tak dobrý, je jich tam dost. Jsou zajímavý. Ale hned je vyhážou skoro všechny. Teda teď tady v tom třetím levelu byl napalm nový. A ve druhém levelu jsou taky novější věci, než v tom prvním. Ale že to tam dá 50 rychlostí, 50 střel nahoru, dolů, dozadu a všechny možný. Hned na začátku. Že se musím dokonce i vyhejbat tomu, abych to nebral. Tak to je podle mě taky trošku divný. A ještě ten samotný způsob střílení, že já mám vlastně dvě tlačítka. Jedním střílím flusátkem dopředu a druhým střílím tu zbraň, kterou mám vybranou. A musím si ji přepínat startem. A ještě ke všemu, když já seberu jiný zbraně, když tam mám třeba připravený ten laser, který budu potřebovat na bose, a sbíral bych jiný zbraně, nevyhýbal bych se tomu, jak je tam milion, tak mi odsunou ten laser a pak už bych ho tam třeba neměl, tak proto se mu musím vyhejbat. Nebo těm ostatním power-upům. No a když teda střílím tím flusátkem a potom chci střílet tou zbraní, tak střílím zbraní. No ale abych to měl silnější, tak můžu ještě do toho střílet tím prvním flusátkem. Takže já vlastně celou dobu jsem mačkal dvě klávesy na střílení na jednou. Což taky není úplně nejlepší věc. Ale zase v okrásce o to flusátko, který vlastně pomáhá ještě do té normální zbraně. Bylo škoda. Ale líbilo se mi na tom zase to, že je tam hrozně vysoký obraz, kam můžu lítat nahoru a dolů, se posouvat vlastně. Což je u více her. A většinou mi to moc nevyhovuje, protože tam právě můžete na své straně si všechno vystřílíte, ale na té straně, co je ještě zakrytá a kterou si odkryjete, když tam zajedete, tam můžou být nepřátelé. A proto mě to většinou nevyhovuje. Ale to se dá zase využít k tomu, že když víte, že je tam nějaký větší nepřítel nebo je to tam těžší, tak tam vůbec nezajedete a máte od toho klid a nemusíte to ničit. Ani se tomu vyhýbat. Takže je to plus i minus. Ale tady to funguje ještě jinak. Že když já zajedu úplně nahoru v tom druhém levelu třeba,
nebo do té horní poloviny, tak tam lítají meteory, které nejdou zničit a jsou nebezpečné. Ale když naopak zajedu dolů, tak tam vůbec žádný meteority nebo meteory nelítají. Ale je to tam o mnoho lehčí. Takže tohle je třeba zase věc, kterou jsem ještě nikde neviděl. Kdyby to bylo takhle jako hodně rozdělené na ty dvě části. Že je tam úplně něco jiného. Většinou ty nepřátelé, buď je tam něco trošku jiného, ale jako jenom rozmístěný nějaký letky nebo tak. A nebo vás ty letky sledujou tam, kam jedete. A že by takhle tam bylo úplně něco jiného, to jsem ještě neviděl. A ten druhý boss, ten se mi líbil, protože to je zase klasika, takový typ toho bose, který ho musíte oblíknout kolem dokola a sestřelit mu všechny součásti a tím ho zničit. Ten se mi líbil, akorát ty kolize, bylo tam vidět, že na začátku je tam nějaká chyba, kdy ty nepřátelský děla střílejí úplně mimo, než na mě, úplně někam jinam. Až když vylezou kousek vejš, tak teprve si uvědomí, kde jsem a střílejí po mně. Ale, což mě samozřejmě pomáhalo trošku, ale horší bylo to, že já, jak jsem měl ty střely všechny do těch 8 směrů, tak oni střílejí nějak tak jako divně, že se s tím strašně blbě trefovalo. A nějaký ty děla jsem vůbec nemohl trefit. Nebo to vypadalo, že je to trefuje, ale netrefovalo. Ale nakonec jsem to stejně všechno počesal a bylo to v pohodě. Takže za mě průměrná hra. Já to teda ukončuju. Nevím teda, proč se to jmenuje Rock On. To teda... jsem myslel, že to bude něco s kytarama. Bych aspoň lítal s kytarou a střílel noty, tak bych to chápal, ale tohle. No a budu losovat další hru na příště. To si zapnu tady. Rock Ona. Samozřejmě odstraním, ale nejdřív se narovnám. Takže Rock On. Odstranit. No a máme tady další losování platform, ale Mega Drive nás opouští jako posílení. Robert Vankes už vyplejtval 30 posílení, takže ho musím odstranit. A teď už nebude posílený Mega Drive. Takže uvidíme, co nám to vylosuje. Jaká to bude platforma? A bude to PlayStation. Takže si vezmeme PSX. Šoupneme ho tam. To bude chvílku myslet. Protože je tam hodně her. A než se to objeví, už je to tady. Teď to bude jaký chvilku myslet, ale už menší. Teď to bude chvíli myslet, než se to větší. A teď můžu konečně vylosovat hru, kterou budu hrát na PlayStationu. A je to Gunfighter The Legend of Jess James. Nebo Jesse James. Tak to jsem v životě neslyšel. Ale bude to něco s pistolema nebo zbraněma. A to je asi tak všechno. Co si můžu být jistý. Tak a ještě dva náhradníky. Takže první. Kdyby to byla nějaká křížovka nebo něco takového. American Pool. Tak to je buď soutěž v plavání, anebo kulečník. A druhý náhradník. SPN MLS Game Night. To zní děsivě a neherně. Ještě, že je to jako druhý náhradník. Tak, jak je to zpomalení, jak je tam hodně těch her.
Jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, který jsem nahrál, pořídit si tam nějaký odměny, podpořit mě tím a posílit i nějakou platformu, která se bude losovat častěji, případně objednat hru na přání a každý podporovatel dostane i tady ten odznak pod kameru s nějakou věcí. No a příště já budu hrát na PlayStationu Gunfightera. A když se tam mluví o legendě, tak by to mohlo být z Divokýho západu. Možná. To ten Gunfighter jako odpovídá, že jo? Ty přestřelky. To by mohlo být něco takového. Ale v životě jsem to neslyšel a může to být samozřejmě úplně něco jiného. Takže uvidíme.